Tak, já bych se ujal hostitelského místa. Chtěl bych vám všechny přivítat, protože jste si našli pro starý dopolední čas. A nevadí, jsme tady se stavěli, tady přijde někdo, přijde někdo stavěli. Mám říct, proč jsme se tady dneska sešli. Sešli jsme se tady dneska. Dobrovolně. Vybudování
a to není špatně, rozhodně si ostrovní projekt, nebo izolovaný projekt, po určitých úvahách došel změnu a po poradě s našimi lidmi jsme se domluvili, že bychom měli trošku ten projekt povýšit, tak povýšit z hlediska využití a hlavně návaznosti na nejrůznější komunikace, dostupnosti, parkování a jiné s tím souvisící věci. Takže ten projekt, pokud bude odsouhlasen, projekt revitalizace na Pavci, který vlastně sobě zahrnoval, že se zahrnoval několik etap. A to by byl první etapa vlastní práce na Pavce, pravděpodobně v duchu těch původních návrhů, anebo moderních realizací, na kterých se odhrnoval. V druhé etapě by mělo dojít k tomu, že nějaká dotační firma, která měla pomoci a měly by také dopracované napojení na cyklostezku. Cyklostezku, jak známe určitý, by mohlo teoreticky jde. První je ta pápeční cyklostezka Drážďan Pohrá, která je do sever Drážďan do Hlubnice, končí Kralupek a prakticky se můžeme velice perfektně dostat do Kolán, už je to trošku horší. Ale celá ta problematika cyklostezky po našem levém břehu končí a určitě se mě, protože tam geologické terény, profily nám prostě nedovolí racionálně ukračovat. A my se domníváme, že cesta existuje. Víme jak, co na to zpracování nějaké studie, že by to mohlo fungovat. Chtěl bych taky ještě říct k tomu, že ty cyklostezky byly zpracovány nejméně než tři projekty, tak ujímu. A nedošlo ani k realizaci, protože to vždy končilo na finančních problémech. Takže co generace, co projektu, více peněz, pár hejtmanářů, nedalo to vůze, tohle. Nechci se zabíjat jednou detailně do těch projektů, ale bude to nápadka, bude to cyklostezka a my se budeme snažit i o to, aby druhá strana, která je to cyklostezka, daleko přizpůjnější terén, aby byla projednána s příslušnými úřady, aby ta vlastně ta blokáda, která vznikla, aby byla odstraněna. A pak se naskýtá možnost pro třetí etapu, třetí etapa by byla cyklovávka, cyklovomost, prostě pomocnění do tady, které vám tady předpovědu, mám to tady ve studii na Kresleno. Ten most, to přemostění cyklistické rotary, který by mělo být pravděpodobně někde od přívozu současného někam na náplavku. A mělo by dojít několika vlastně možného zvukové vody propojení cyklostezy, ale povinné taky zvukové vody měst a obcí se podporuje migrace, takže naše zpráva se propojila se zprávou toho. To tež těma posiluje prostoky, aby se mohli propojit s tercami, protože tam je 8000 obyvatel, 3400 obyvatel, tak něco problémů tam eventuálně taky pohozumu, ale jiné než osobní klidně. To je třetí etapa, cyklovávka a poslední vlastně už jsou skupina takových menších jakoby vylepšení, které sice budou vznikat v různých etapách, ale v finále balíku do skupiny těch posledních. A to je, aby bylo možno zajistit, aby bylo možno naše české nápravky, když tady jsme zkusili na velmi tom nějakou mapu ty nápravky, ale tam se vypadá, já jsem prostě, jestli se tam takže ty drobnější věci jsou, aby bylo možná to jsou české nápadky, to variantu hlavného stadionu na Tuká, který je teda moc pěkný, to řeknu dnesky elegantně, je tam spousta možností, ale taky žádný si na to naše lidi prostě si prostorem, který mám, to vysvětlím, kudy v tom prostorem, aby se tady dostal. Druhá věc, která je velmi potřebná, je také tento sportovní komplex a rekreační, aby lidé nebo ale ty lidé, kteří přijdou z Králové a přijdou do kvality, tak se jim mohli zapakovat. To je Rotman, na které se jel minimálně tři známé stávky na kvěště. Tak aby vždy, tak aby vždycky, když přijedu dva ty volete, dva ty voliči, nebo nějak, se rozhodnou tyto květo, tak aby bylo mohli jenom zapakovat. A pak je tam ještě jakoby krásná kolonka,
pro návrhy vás, kteří integrace přemýšlíte, kteří jste u toho přemýšlení dřív. Takže ten prostor tam je. A poslední moje věta, kterou chci dát slovo panu architektovi a vytračnímu instrumentu, je, že tento projekt by měl na rozdíl od předchozího projektu mít trošku jinou dimenzi. Měl by totiž, jestliže v minulosti byl zadavatelem Slovičice a nositelem Lučice a Dotavou, tak my se domníváme, že v současné době, protože Lučice přinesou pro region úkoly plus, a ten plus bude, že si budou mít moc tou cyklostezkou někam do jednoho začít, že se budou v těch Lučicích zastavit na fotbalový, na tréninkový prostory, nebo na prostor na hlavky, dovozovat příslušné možnosti sportovní. Tak si myslím, že tento projekt nezajímá jenom české občany, ale zajímá i kravopáky, zajímá ražáky na šestce a další, kteří tady prostě projíždějí. Tak budeme usilovat o to, že která ta jednání jsme měli, aby tento projekt byl zaštítěn středočeským krajem, prostě to je strašně naše peníze, aby byl zaštítěn nám to jedno soudění, mám prostě středočeský kraj, ale aby ty další naši partneři byli místo Krauty a Praha 6, nebo místo Praha. Tam budeme žádat o podporu. A pak si myslím, že by bylo přímo s tím, možná, že to někdy o sobě vidí. Majitelé firmy, myslím, že budou třeba šoupat na učíce nebo Skrůz, nebo Epoly a další firmy, které tady působí, tak docela bych si přál, aby se toho projektu zúčastnili, aby zabrali svůj zážitek, nebo svůj nezáležitým a peníze, ale jenom přeště nám dají nějaké možnosti, aby ten projekt byl dostaný více jako více pokoju možných případně dalšími penězi. Poslední věta, celý projekt předpokládá financování, bude žádost a dotační management, čili s příslušným fondům. Času je málo, tak jsme ho možná trošku promarnili. A právě proto se scházíme dneska, takové první semestr, předpokládám, že ty zkusky můžou být další. Podle toho, jak ten materiál střeváte, jak ho budete přemýšlet, můžete mluvit, můžete mailovat. Všechny formy komunikace využijte pro to, aby jsme prostě ten projekt dostali jako materiál maximálně úspěšný, jak nám tady věčící zvedli. Tak já bych asi možná požádat pana architekta vás, jestli byste se znali, co to je projekt NAPA. Tak, dobrý den, všichni. Já jsem taky hodná. Možná začínáme někde v roce 2006-2008 vlastně s prvními představem toho, jak znovu ožil Českošroubárnu. V době, kdy Šroubárna vlastně utlumovala svou výrobu a hledala nějaký partner, který by pomohl nějakým způsobem znovu jako ožil. V té době se nám pomohlo získat, mě bylo získat jedno z investorů, který by rád vlastně do projektu zkoušel, ale nedošlo k tomu, že se současným majitelem měl problém. A když jsme řekněme, v té době hledali nějaké jiné možnosti, jak třeba pomoct a upozornit na to, že Čece jako místo existují, že jsou prostě krásné projekty. A vlastně došlo k dokupování vlastně jako toho rozsáhlého území u
začala jako právě řekněme, v nějakých debatách s finančním kosíkem, který byl pro nás vlastně partnerem jakoby v těchto drobných těch věcech. A přesto se postupně vlastně jako na město. A řekli jsme si, že by bylo vlastně fajn jakoby dotáhnout tu revitalizaci náplavky, ale přidat k tomu možná i pár takových jakoby pilířů, který by mohli pomoct jakoby ukotvit jakoby ten budoucí rozvoj troška pro dlouhodobě a strategicky. Takže jsme se k tomu, takže jsme se rozhodli, že jsme k tomu mohli přidat vlastně několik parkovací plochy, protože 2780 utíkají s velkým dostatkem parkovacích stání. Zároveň vlastně Řečice mají tomu ohromnou výhodu, že mají vlastně dvě nádraží, kde se člověk dostane bez problémů jakoby do Prahy, případně do Kralupu, případně do Kralupu, případně do a vlastně chybí tam ta možnost tam komfortně jako zaparkovat a případně se dostat jakoby na tu dopravu. Zároveň se snažili vytipovat lokace, které nějakým způsobem souvisí třeba i jakoby s tou lokální obslužností. Takže například tady ta lokalita Cihelny, říkám to opravdu ještě u Cihelny, areál Tepoly, vlastně dokáže obsloužit jak nádraží letky, tak by dokázal obsloužit i ten sportovní areál letky, toho velkého hřiště a toho těch dalších sportovišť, které jsou, které dneska skutečně nedostatek toho parkovacího, těch parkovacích stání mají. Co se týká areálu vlastně Šloubány, a řekněme i takového toho pozůstatku, jakoby té kolonie, která tam vlastně dneska zůstává v Tomzlu jednoho bytového domu, vlastně pořád ještě nejakoby stabilizovaného prostředí. A pak jsou tady taky menší plochy stávající, které se dneska využívají pro jakoby ostatní parkování ostatní školy. Říkali jsme si, že jedna z věcí, která může pomoci a pomoci třeba i rozvoji vlastně toho, co se odehrává v té Šloubárně, nejenom ve Šloubárně, ale i v tom městě, je skutečně třeba jakoby zajistit komfort jakoby toho parkování obslužnosti, který by mohl pomoci tomu, že to místo bude skutečně třeba že to místo řeknu, uspokojí tyto jako základní potřeby. A samozřejmě z určitého dlouhodobého pohledu vlastně připojení jako Lepčic na cyklostezku, která vede podél řeky, by mohla zase na pomoci takový k tomu jako zatraktivnění vlastně toho napojení vlastně na svoje jakoby okolí. A velmi strategicky se ukázalo, že by vlastně mohlo být jako vytvoření látky, která by propojovala jakoby oba břehy Vltavy, umožnila by vlastně řešení tyto lávky jak po pravé nebo levé straně v závislosti na tom, jak se ukáže, že by jedna nebo druhá strana byla jako realizovatelná. Vzhledem k tomu, že každý z těch projektů má trošku jiný harmonogram, tak já bych možná se vrátil trošku k detailu, té náplavce. My jsme si řekli, v čem a jak se ta náplavka upravuje nebo mění. Ta základní situace,
zástupcem Skru o tom, že by ta panelka plus nějaký další pozorky přišly. Ta panelka správně, že ta panelka se udělá by nějaká havarijní přístup, kde se čerpání. Zoužila by nějaký dopravní odpůžnosti, ale odpůžnosti ze spora končilo vládně, ale měla by přijít moment, aby se naše vzhledovala ta, která ta přistupně trošku zmluvila malouko o tu panelku, jestli se nemůže. Tím pánem by mohlo dojít jako k té úplné rekultivace té nápadky, to znamená, pokud pět nějakých předopadnou, tak by se vlastně součástí té nápadky mohla stávit ta část, jak to vyčetně té pánem. To je jedna z takových jako zásadních úprav, kterou by ta nápadka potřebovala, kterou by ještě vstoupila. A jinak pracujeme více méně jako s kosmetickými úpravami, jako typu, že by třeba mohla na té nábavce přijít rybářka nebo jiný. To bylo jeden způsobní důvodní způsobního rybářského služení. Měl předsedem pana Sose, který říkal, že by takovou věc jako vítal. Nám přišlo, že by to vlastně mohla být věc, která do konceptu té nábavky trochu hodně zapadá. A já si ještě potřeba rozpočítovat jako tu podobu a to využít, jestli to má být zkůň, nebo jestli to má být rybí, to určitě nám čistě třeba pro nějaký odchov jako ryb, nebo jestli to má být dobré určitě nám vykoupání a třeba nějakou zimnímu muslim. Ale to předpokládám, že by mohlo ještě přijet nějaké jebaty. A nabízí se nějaká jakoby drobná revitalizace vlastně těch sportovních kol, které tady vlastně jsou. Je i to důvodně, že jsme vlastně aktivní zábora zrovna, ale to, co si můžeme dovolit, že jsou zábora do země, tak je velmi omezená z toho důvodu. Vlastně celá ta úprava byla koncipovaná spíš jako síť různých okruhů, inline, stezek a cest. Dobrý vlastně o parku, úpravu, výsadbu, že tam jsem byl takový velký prostor jako prostřel, který by vlastně mohl sloužit jako prostor pro větší setkání, jako že obce, pro různé společenské události. Tato plochná parametr, že vlastně není vůbec problém, že dostali třeba způsobní stán, jako uspořádat nějak prokol stávější akci pomysle. Skutečně jako většina, jako by to je na té je to doplnění o parkovací stání, které jsou vlastně soustředěny podél té obslušné komunikace. Pokud by se podařilo tuto tu nápadku vlastně připravit v této podobě, tak by byla asi jako bezvadným momentem právě při třeba té cestě nebo při té byl by to bezhledný jako prvním na cyklo trase, která by vlastně vedla velmi taky jako příjemný místem nebo pro zastavení nejen vlastně pro obyvatele větší, ale myslím si, že právě i pro řadu lidí, kteří hledají způsob, jak strávit třeba v sobotu neděli a mohli jsme si skutečně jeden z důvodů nějakým způsobem, kde jsme měli zvednout ten zá
No, tady se tady vědět. Tak, jestli tam jako bylo a je zhruba v jakým rozsahu, jaký byl vlastně, tak to asi... V podstatě bylo to tak, jako by mám to právě čeště. Ta podoba, nebo spektr, ta možnost se tady nabízela. Právě, jak bych, než z toho důvodu, že jsme počítali, že to je taková ta zóna, vlastně určená jako pro to, aby se tam děti mohli jít na to jenom a... Budete tam jenom jako dopravní značky? Mohli by tam jít jenom dopravní značky, to otázka se toho, jaký režim by to bylo dopravní, když to třeba mohlo fungovat. Protože to bude přečtě, řekni dopravní čeště, to znamená, je to jenom součást, kde bude té cesty, nebo sítě těch cest, která tam je, a kdo bude to může využít, a nebo to chci řekni, nebo může mít ten režim, že se o to nikdo bude starat, a může třeba nabínout, já nevím, Gracias.
počítali se znakováním takové obslužné cesty, která by vlastně zůstávala skutečně v těch místech, aby se tam vlastně dalo zajet. A to bylo to kolik, jako se dostalo. Když ty paní kolegyně odpověděla, že tady prostě určitě vždycky bývalo tisíce, nebojte, můžu si to. A tak, jak šel čas, tak ty vysmyslení z oboru na parku neustále navyšovali, takže jenom tady bude dělat místo atrakcí, když to nebude. Tak prostě myslím si, že by to mělo zvládnout, kolik atrakcí, kolik to má kapacity. Ale mělo by to být využití určitě pro hasiče, pro komediany nebo po a jiné technopáty, Ne, to samý... by to fungovalo, víte, musí to být
Jeden příští na
přitáhne, ale bude to pro nás tak nejvíce. Jezdili by nám po 15 metrů věž. No, tak se tam budu chtít podívat, tak, tak tam nikudy dojedou. Víte co, já ukážu na to reagovat. Prostě když ta situace vznikne, ale principiálně je tam uváž. A principiálně nikdy se nebudu zdávat dotaci klasnické, která to asi úplně jo. A bude tam určitě předat sám, tam se, tam se dá, že úplně. Tak se tam udělali nějaký se stupy, nějaký skoro. Že by nechtěla všichni každěli po vás a letěli ze strany, ale bude to dělat nakrýkovaný. Může to i oplotit před něco, ale nikdy bychom tam něco. Ale vytvoříme takový opravdu omezení, aby jsme nepustili malinky a cyklisty. Na to vlastně asi je to třeba ještě diskuze o tom, jak upravit ten režim. Já třeba se vybavu a trochu, kde to třeba jako je umře, protože určitě jako ukázím s těmi. No tam ale velké problémy je jako určitý pád, kde se dá pozovat, oni to ty rodiče moc jako nedělají, ale jako tam ani může ty křičet správně, že si můžou věc jako... Oni třeba můžeme jako, že se třeba tenhle pás bude udělá jako širší, že se udělá jako tady přesně v tady podobě, tak je důležité to třeba nějakým způsobem rozdělit. Kdy tady na
takový jako upravy, která vlastně tam může vyprostit, že to možná vyprostit nic je tak atraktivnější prostředí, než jako klasický dětský hřiště. Ne, nemáme, my jsme vlastně opačí, protože si dáš možná jakkoliv. Myšlíme na paráře, protože s těma dětma, protože ukazujeme, že to druhé, ten druhý kruh od prava by měl být jako tůj. Tak tam je to třeba jako nějak Yeah.
rámci regionu, tak opravdu dneska proběhlo jednání s klubem českých turistů o tom, aby byly doznačeny turistické cesty tak, aby jsme byli napojeni jako Lipčice na ty základní cyklostezky v okolí. To znamená červená na druhé straně, tady žlutá na této straně, propojení s kralky, uzrátová cesta, stezka. A na moře potom přes Chýnovský háj, tam máme přesně pod lesem České republiky, že by podle našich dispozice tam udělala naučná stezka s nějakou tematikou, pravděpodobně keltskou, to tam je přiznačené pro tu oblast, napojení na žlutou stezku, Tursko, Pokoř, tím směrem. Takže po stránce pěší by to bylo v pohodě, po stránce cyklo by to bylo dva směry, zatím teda s přívozem, i když žádná z těch cyklostezek není zatím tedy speciální, tam jsou různé problémy. Ale je to na jinou debatu, v těch cyklostezkách, které se velmi širký téma. A po stránce parkování příjezdu autobusem, vlakem, to je vyřešeno, parkovací místo, v tom jsme zjistili. A vzhledem k tomu tématu těch cyklostezek vydá vlastně mála plán, který se dá trasy po zemitele levé straně, na té české straně. A vlastně jako ta varianta, která byla nejdál, tak je ta varianta vlastně jakoby tohohle jako zeleného kruhu od ty zelené linky. No, ale ta varianta se mě naráží na to, že to byla trasa, která byla vedená podél Šilovány, to znamená vlastně téměř pod půl řeky. A z těch důvodů se stávala vlastně extrémně nákladné. A ty náklady na dotvoření jakoby té cyklostezky v tom úseku, teď nevím, jestli to bude Lipčice, Břeš, byly vyčísleny nějakých 80 milionů. To se stalo vlastně jakoby důvodem pro to, proč se vlastně možná jeden z jedním důvodem, kde se tohleta varianta zatím uložila v ledu a vyčekávala se vlastně tam řeknu aktuálně, co se děje. Existují svazky akcie. Jeden ze svazků, kde jsme je svazek Jižní Vltavy, kde jsou hralové a všechny ty obce ležící v Vltavy. A bylo dohodnuto, že získáme od tohoto svazku plnou podporu i finanční na to, aby jsme racionálním způsobem dokončili jedno z těch cyklostezek, to znamená asi pravděpodobně na naší straně, dořeže, přezlávku, tam na straně, a opustili jsme tento svazek opustil všechny ty spíše fantastické úvahy všech možných lidí jako Vytmanu. Pokusit se prorazit za každou cenu, prostě vzletek do prostor po levé straně, protože ono to maximálně jde do dořeže a pak už nastupujou velké problémy. Ty řešení jsou principiálně dvě, potratí na to, že je pravda, by to šlo, ale jsou tam jiné teď. Tak jedna ta z těch projektů byla projednána, byl schválen, dořešen, nerealizoval se nám nepříliš nedostatek financí, když mají nedali peníze. V současné době lidi z toho svazku jednají zase se Středočeským krajem o tom, jestli teda aspoň nějakou součástku, řeknu konkrétně 8 milionů za ty miliony poskytli, aby se, jsme se vůbec dotyčili, že dostali, odešli a mohli přes válku českou cestovat na té strany. No, tak to se teď děje a zase takhle teď je to na jeho diskuzi. Ještě mi jednu otázku, takovou já jsem hodně praktická. Tady navážu na kolegu z úřadu, kdo se o to bude starat. To znamená, že tady do na pár kdo se o to bude starat? Větší, že bych ještě vědlo, bych chtěl zapomněl, že pokud tam vzniknou nějaké herní prvky, tak oni sami ty herní prvky, pokud tam vzniknou, budou muset být certifikovány jako každé normální hřiště. To bude první úroveň bezpečnosti, ale pak je otázka, co se bude spolu. Kdo se bude o to starat? Úvodní cyklostezce, která byla plánována, jak se těch posledních větách dodržuje a dále přes závodu Ryskou. Jsme se zavázali, že město Lipčice až v Řešské Lávce zajistí pravidelný servis, údržbu, úklid sněhu, došlo k tomu, sekáme právě a dál řešit to velmi takové dřeš, dál tomu poklecany a tak dále. A to jsme se dělali. Tak, takže to nejnáročnější je tak, to jsme se jako
už jsme začali jednat, když tady mám asi vše dneska, když jsem vlastně někdo vysvětšil, ale mám, tak pořídíme tyto věci, jo. Tyto věci. Jakoby v kontekst, co by bylo vlastně pro
je prostě možnost, která se nabízí v případě propojení se poskaze za předpokladu se postaví, že se bude čerpat dotace na propojení se kde se na programu. Myslím si, že znamená, protože kdo se jezdí na kole a zná Běrohu nebo jiné řeky, tak je to poměrně na severu moře. Je to věc, která tady je potřebná, a je potřebná i proto, aby si prostě přešli i turisté na druhou stranu. Navíc jednou pravděpodobně dojde k tomu, že to hodně lehce, že se něco stane na letišti v Rukově. Já nevím, že je to zaražení v rámci toho procesu a já, ale něco tam prostě k něčemu dojde a pravděpodobně tam nějaké pracovní příležitosti vzniknou. Takže bude potřeba se tam nějakým způsobem dostat na budoucí autobus, pendl, který bude asi stát tam někde dole. Takové to prostě. Takže tahle cyklo stezka by byla potřebná. Nechali jsme to zpracovat už před 4 lety na 3 varianty. Jedna měla být tam nějaký přítost, druhá měla být nějaký ten nápravce a třetí vlastně ten podchod, který jsme teď mohli podnávali. Nakonec se ukazuje, že čím to budou víc posilovat do Prahy, nebo do lety, tak tím se mi pohybí, protože vás bude stále propojit na tu komunikaci. Komunikace je drahá. Takže ta první varianta červená nám nevyhovuje. Druhá nám nevyhovuje z hlediska toho, že by nám zasahovala přečistá pesně, aby ta válka vypadala, to byla nějaká konstrukce. Nebo kdyby jsme znehodnotili ten největší 100 metrový druh, tak to by nešlo. Když se jedním, jako pravděpodobně v této chvíli jediná možnost udělat lávku žlutou. A když na to jen době přečistíme do chvíli 15 milionů korun, maximum 20 milionů korun, projektovala to firma, studii zpracovávala firma Context, ale samozřejmě tato studie bude v té příslušné etapě, až když akutní dojde, tak bude přehodnocena, aby tam nová čísla. My jsme ještě uvažovali o tom přijednání s obcema, že by taková prodávka, ještě říkám, jsem to říkal, prostoky pro Plzany, aby taky těch 8 tisíc lidí nebo několik tisíc lidí v Plzanech, aby se mohlo přejít na druhou stranu, aby si jich turisti mohli udělat jaksi rozumně rozvednout tu cestu na kole. Je to v jiné fázi jednání, pravděpodobně se nám podaří takový projekt vůbec kombinovat, nebo mají jsme v Lipčicích, na to je nám hlavka, takže to bude zase projekt tady. A to je vše. Já mám vyloženě technickou otázku, proč je šikmo? Tím je další otázka. Můžeme to vysvětlit. Představme si, že ten přímost někde je povolený, stavebně, proběží tam řízení, existuje tam ten přímost. A my kvůli tomu bychom neposunovali ten přímost do zatáčky, jo, nezměnili se to. A taky z hlediska jaksi nájezdu, 90 stupňů nájezd na tu lávku by to komplikovanější než tento. Jenom dotaz, kdo bude těm přívozem, když tam bude lávka? To je dobrý dotaz. Když se to dostaneme, že na zase přívozku už je to hodně dávno, tak jedna z osoby to kamal, která říkala přesně, pro Kristapána, proč chcete dělat lávku, když máte přívoz? Ta otázka je otočit, proč bychom neměli mít lávku, a proč bychom k tomu chtěli mít ten přívoz? Že přívozem bude jezdit a platit na to peníze. Ne, přívoz může žít logický vývoj. Já vím, že možná někdo miluje ten přívoz, říkáte, že je naprosto romantický, ale já si myslím, že lávka je něco víc než přívoz. To je můj názor. Jako jo, je to pravidelnější spolu, nebyste čekat na přívoz. Kolik stojí Lipčice přívoz? Když jsme to vyrobovali, tak naprosto, že platíme půlky 30 tisíc, jo, každý rok. Ale ty ostatní obce doplácejí, takže to je řád. Několik set tisíc korun stojí kupování toho přívozu. Tam jsou bezpečnostní platby, platy nějakých převodů, dránek, takže prostě určitě dojde k tomu, že pokud by nastala ta věc, a my už jsme jednali s Máslovicema i s ústavem dolů, tak ty vyjádřili ochotu, že nemají smysl, že to podpořit. Vydají to, že se to bude. Ale v rámci projektu to bude, a můžou nám poskytnout nějaké pozemky, na kterých jste, protože když tam někde vlastně, tak se tam se zase prostě na těch pozemcích pohybovat. Zase se zeptám, ta opravdu krajská. Vítku, já nevím, jo, jestli říkala, já to vtazím do nějaký věděl. Asi bylo rozhodnout to tlačit na to, aby byla všechno kraje, protože v zásadě je velmi opravdu. Nejlepší. Protože jsme zjistili, že jsme to zatáčili, možná to zjistili, jako je
sluší, jo. Ale to se smějeme, protože totiž neexistuje. Já to mám u nás de facto, existuje slovo, které se vede v oblasti nečetře. Ale de jure jim se neexistuje. Nikdy neexistovalo. A trvalým tlakem nejdemých internetu, diskuzních skupin, se to prostě normálně zanotilo, že existuje odklad přes nečetře. A myslím si, že vzhledem k tomu, že došlo už, jo, no, došlo, že prostě stav jednání na ty skupiny je naprosto nekonečný už spoustu let. A vzhledem tomu, že se proinvestovalo skoro 100 miliard na obou stranách takže potenciální stropojení z teda tady jde. Tak zatím to vypadá tak, že by mohly být nějaké subdole, že jo? A jinak hlavní ten argument je, že obvod, když se chci dostat z jedné strany tady na druhé, si že tak ten obvod je dobrý ten, a nevím, proč bych se ještě měl 50. března nebo dolečit. A protože došlo ještě k nové věci, to je velmi aktuální, je, že ryt, že budou dva skoči. Jeden bude bezpečný okruh a druhý bude regionální. Ten regionální by měl skutečně být asi 6 km, ale 5 km odlučí. Měl být na trase Slaný, Velvary, Úklad na Svěřeno, přes Dolanský Nehoš, přes ten Řekrče, tam jak je ten Maja, a dál na ty následné hostičku. Takže tam bude ta problematika vyřešená, který oni říkali, že to byl kompromis. Ne, Praha nechci vyřešit svůj dopravní problém, je to katastrof kraj a středočeský kraj se to udělá takhle. Takže to je to bude. Jo, tak já jdeme v tom zase právě jako právě. Krasnávka, že stačí říct slovo. A co se tak normálně na to, že dneska už to nezuskává o tom. A musím říct, že i krajští úředníci tady byli i z toho správy. Dálnice, jo, ředitelství dálnice, že se přijeli do lese, kdo se to chce zeptat, teďko z Kristapa, ale tady mám krásky, už si něco malovali, a tady je normální zástava, takže už jenom, už vlastně ten pár tím tam někde v letka, tam jich mají nenasilovit z důvů, tak, že tím právě to nenasila, tak kousek zatím vidíme tři sloupy vysokého napětí, tak v tom kdysi nějaký šílenci navrhli, bylo to za Husíka, navrhli, že by to ten okruh byl tam, ale naštěstí se zjistilo spousta věcí. Je to prostě je absolutně šílené. A navíc, jako to Kladno, to samé je zase někde jinde, jo. Když to se všechno má projet, ale tak asi není na to jo. Jaká je ještě na hodně mohli dobit? Čeká tady to otázka.
musím říct, že právě chodky tomu, že tam bylo velmi obsluhující na studiu, které bylo jednou schopným dlouhodobě a koncepčně vlastně pracovat jako s rozvojem toho města. Možná díky tomu, že jsme tam měli prostě bezhledního investora, který byl ochoten vlastně investovat v podstatě perspektivní jako lokalitě. Tak se vlastně za ty 4 roky podařilo pro mě jako takový malý zázrak, že se podařilo vlastně celkově revitalizovat centrální část. Dneska už to jakoby začíná fungovat jakoby takovým tím přirozeným jako životem, že se tam objevují noví jako zájemci, noví investoři, kteří vlastně skupují domy jako na náměstí a začínají postupně opravovat. Vlastně se stavují z roku 2008, kdy na tom náměstí byl opraven jediný dům, tak jsme dneska v situaci, kdy více než polovina domů je opraven, nebo tam spoustu nových provozoven, pekařských pivovarů, začíná se vlastně mluvit o kulturní turistiky, který vlastně v tomto kraji vlastně ta tradice toho turismu opět začala. A vlastně díky městu se podařilo zrekonstruovat kompletně jako náměstí. A zdá se, že to město znovu jako ožívá, že nám bude nabírá nějakou novou jakoby budoucnost. Uvidíme, jak se to bude dařit dál. A jenom jsem chtěl říct, že to vlastně jakoby tohle to je jakoby pojedinej příklad vlastně tý dlouhodobý koncepční spolupráce vlastně všech těch partnerů, kteří se v tom městě pohybujou. Není to jenom to, investuje to vlastně o zastupitelstvu, je to i vlastně těch architektů, kteří tady projektujou, protože vlastně někdo to musí potom tedy jako se sadí teda dohromady. A moje taková osobní zkušenost byla ta, že jsme začali vlastně s takovým jako menším projektem vlastně takového barokního penzionu, který byl vlastně jako ve výčerní části. A musím říct, že kdyby se to nepodařilo realizovat včetně vlastně třeba toho hotelu a včetně na to navazujících těch úprav, tak si myslím, že by se to nepodařilo. To znamená, ty věci začínají fungovat od určitých velikostí, od určitých jakoby parametrů, kdy ty věci začínají fungovat tak, jak má, kdy se to skutečně poskládá dohromady v tom správném složení. A pak to teprve začíná fungovat. Ale chce to vlastně čas a trpělivost a vlastně vyvážet tomu že se můžeme dát dohromady takovýhle projekty, jako je hodně náročné pro všechny, kteří se v tomhle bude pohybovat. Ale pokud se můžeme soustředit a síla na to konstruktivní jako práci, tak si myslím, že se může povést pro ty hodně. A chtěl jsem to možná jako uvíc právě v tomto případě, jak jsou s těmi rodičicemi. Rodičice jsou skutečně jako hezký a malý. A já, až jsem se poprvé přišel, tak jsem byl vlastně okouzlen, že se prokouzlel jako tím areálem šelubárny. Mně se to líbí, já jsem možná všichni postižený. Ale taky si myslím, že jakoby je potřeba jako zkušení pracovat na naší strategii toho, aby se ty lečnice jako rozhodnuje zkušení nějakou budoucnost a perspektivu. A myslím si, že velkou perspektivu může být v našem případě i ten stávající areál šelubárny, který je potřeba trošku tam nechat a přetáhnout pozornost. Samý, jakoby se týká samotné věci, který jako pro mě mají takovou morfologii podobnou Praze, protože mám ty údolí a ty náročí. A nejde to s tím správně jako pracovat, takže vlastně ty podmínky pro ten život. Určitě se potýkají
Takže to jenom krátce, tak jako to polehčí toho vlastně těch pár příkladů, jak to je zkrátky vůbec, kde se vlastně něco podobného podaří. Tak. Pak, když
jestli teda jsme schopni do takového projektu. My jsme už nejméně několikrát, to znamená do tří kusů, to projednávali se zastupitelstvou minulých letech. Obešlo se to bez jakýchkoliv komplikací, dokonce, jak jsem řekl, i 18.12.2010 to bylo podáno na stavební úřad, samozřejmě předtím byly ty etapy toho schvalování. Čili ta revize poměrně je opravdu prodiskutována, přes, řeknu, maximální hodnotu 40, 50, kdyby to bylo 40, tak 20% součást je velká částka. My se to musíme hodnotit, to udělat rozpočtem. To o to, aby si každý zastupitel mohl něco řekl.
jestli do toho vědomu ještě prostoru vlastně neposkytuje žádnou komplikace pro povolení. Ano, všechny tyto tyhle dvě věci by se měly nějakým způsobem prostě rozebrát. To je podnikatelnější povolení, ale ještě je věc otázka, jak jsem řekl na začátku, jestli ten skip pak opravdu kvůli kvalitě neměl někde, aby to prostě stále usadil. Třeba v rámci tohoto projektu, ale nemusí být zrovna tam. Já si můžu bez posluhu červání dotace, to je světná dotace, nebo ne, na to je to jak někdo je bez posluhu, je to tohle to všechno a dostane něco zpátky, anebo nějak to většinou je to rozumější. No, je to v zásadě tak, že po registraci už můžete de facto vlastně začít s těma úpravama, ale peníze se vlastně peníze dostanete až, řekněme, pokud se podá, řekněme, žádost k věřinu, tak by jste peníze dali ještě by financovat, řekněme, v únoru, ale to je takový jako hodně hlubý. Tomu rozhodně bych se myslel, že 5 euro před 5 euro. Záleží. Můžete začít utrácet už teď a pak to dostanete proplacené zpátky. Důležitý je, jestli je potřeba mít ty peníze na začátku, nebo jestli se dá jako počkat, až na to. No, můžete pro mě počkat, jo, ale jako když byste to spolu čas, když byste ten projekt rozhodl, ten projekt se může rozhodl po registraci. To můžu říct, jestli je můžete říct nějakou času, která byla v čase, co je nejvyšší hodnota, kterou byste museli to mít nainvestovanou, když ji dostaneme zpátky zvěst a volím pro nejvyšší jednázový dne. No samozřejmě, no tak ten podíl vlastně a participace města je daná. V případě nápadu je to nějaký 40% na úpravu terénu. Takže ta částka už se dá jako investovat hned po registraci, takže zprávce můžete zahájit. Já jsem to správně pochopil. V podstatě je možný ty peníze získat před tím, než se začne stavět. Není. Ty peníze fakticky budou až někdy v únoru. Jde o to, že my z rozpočtu města jakýmkoliv způsobem zaplatíme, řekněme, podáváme 10 milionů korun, následně dostaneme 6 milionů korun zpátky. A předpokládám, že to je nečetně a tak dále, že jste schopná říct, jaká ta částka, kterou my jednorázově do rozpočtu musíme vyčerpat, bude? To asi nejsem schopná říct. No. To bude záležet na tom, jakým způsobem se bude, jako v jakých etapách se bude realizovat ten projekt. Ale samozřejmě, jakmile Patrik dokončí ten projekt, tak se udělá výběrové řízení na dodavatele. To se pak, ten projekt se rozfázuje do nějakého času, to se bude nějaký milníky a v těch milníkách se budou jako i ocitné. Já myslím, že to může být nějak zajímavý dohodě právě proto, aby jsme řekli, nebo rozhodli finance v obce, aby jsme to rozfázovali na správné etapě, správné velikosti, aby to bylo ufinancovatelné. A pak bude otázka toho, jestli je to o tom, že musím první etapu zaplatit, ale přeřepám zpátky, a můžu platit dvou etapu, nebo jestli to o tom, že jako to můžu rozjet projekt v nějaký výši, protože teď můžeme přestávat ty peníze jakoby z dotace. Jo, tak ve výši třeba jako 5 milionů korun bych asi předpokládala, že by se těch 5 milionů korun rozkoušilo na ten projekt od října, řekněme, nebo od té doby, kdy ta registrace bude schválená až do února, než to vlastně jako by začne, jestli nám to bude jako dál zprávit. Jo, no, to tam, jestli schválí, tak máte registrace, to tam se žádostí od naši. Jak to bylo? No, schválení žádosti. Schválení žádosti budeme mít až někdy podle mě koncem ledna na tu náplatu. Takže to je nebylo by tím, jak se tím něco začít dělat před třeba na náplatu. Minimálně se musí dát ta příprava, ale možná je to potom jako vyčkat prostě do toho momentu jako schválení, jak je to složené, jako jednodušší. No, je potřeba, dle mého názoru je potřeba dokončit ten projekt a udělat si nějaký, jako opravdu, už jako stručnější a rázničtější rozpočet, aby jsme ho viděli v nějaké struktuře, i v tom čase realizace a pak si rozhodnout, jako na kolik je vlastně riziko začít s tím projektem ještě dřív, než budeme vědět rozhodnutí na žádost. No, tam se asi můžete to rozhodnout, ale to projekt začíná. Děkuji.
jsem částečně vlastně ten projekt takový rozdělit i podle těch jednotlivých operačních programů. Dokážu si představit, že já nevím, takový ty parkovací plochy, co tam byly plánovaný, můžu teda říct, že to také nedávají, protože to blízko nádraží a dalo by se to. Dalo by se to. Pak je vás to, co bude, aby na mechanismus, když by to mělo být jak ta cyklostezka, protože tak
lávka, kde by měla být krajská, jako by krajská teda toto. Je to teda kraj, který vyplácí z evropských peněz, je to kraj, který potom vyplácí ten, no, ten zbytek, který dopadá. Bylo by to tak, ten nás už zatím, jak Kristof je tam nositelem dokončení cyklostezek. Pravděpodobně, protože na 90% svazek akcí budou Vltavy. To znamená, která odvědělá to ze Vesličice až Rostok i Klece, to znamená, že trojem třeba se počíná. A kraj jednání přislíbil, že by tuto se dobře kraj toho zbaví, když, takže by jako čerpal svazek za zastřešení kraje. Budou tam na to najmutě, na to možná to zvědělat starostové, prostě, ale nositelem toho to asi svazek budou Vltavy. Že jsme to zase už pak relativně roky peníze, jsme tady říkali 80 milionů za to dobročeční cyklostezku, takže kdyby to platí 85%, tak už to zase na to tam je dál. Peníze jsou 80 je, jsou nejmladí pro cyklostezky se. První cyklostezka na druhé straně, co ta připravě straně byla za 15 milionů. Dopad není způsobná. A padla na to, že nejste kluci nepovolili v chráněné oblasti skály, Tušická rota, Pistáně, Hlaváčko a podobně, nepovolil spadlo. Do dneška ta blokace není odstraněná, kde se jedná příslušní úřady, jestli by máme zájem na to. To bylo 15 milionů a ta záležitost na naší straně byla taky za, řekněme, do 20 milionů. V jiné době, už v roce 2008-2009, a to bylo do 20 milionů, ale spíš to bylo méně. Tam to padlo z důvodů. Třetí varianta už je nástupem Dušmana Ráta, dosáhla 80 milionů a těsně před zavřením Ráta, to bylo skoro 150 milionů. My jsme to odmítli, to nemůžeme ani se k tomu přiblížit k takovému projektu. Všechny obce tady to odmítli, prostě řeklo se ne, ten smysl. Takže nyní poslední veze s cyklostezkama za dálnicí takto. Navrhněte projektu. Urychlené dokončení cyklospojení mezi Kralupy a Pravou s využitím obou břehů racionálně změněnými prostředky. Takže ta varianta, která teď na stole studií zpracovala podle výtahy pro spolku, zkazku, je, že jdu z Kralupy a Pravou břehu, jdu do Líčic, můžu si přejet přímozem na druhou stranu a pokračovat dál. Nebo po druhé straně do Líčic, tam se nestracím, že de facto na té jádro normální turista tam správně jedná, protože tam je voda, která je tam nebezpečí, tam se to má jistit. Ale vlastně to je po druhé straně s tím, že tam o tom řeší a pracuje tam všechno pohodlí. Ale stále to studi pro veditel, pro můžu. Jo, znamená. To ještě neznamená, že se takhle to je, studie pro veditelnosti je materiál, který odpovídá době, možnosti, v té době, ke stavení muzea. Tady to není právě. Myslím tě, ty můžu vyzajímat. To není projekt, to je studie. Oni ty projekty mají fantazii, čili někdo asi viděl břeží, tak to nakreslil jako břeží, jo. Ale teprve na panu Kroškovi, který by odešel stavební úřad, přijde projekt ke stavení povolení. Toto obrázek je pouze důstačný fotel. To se zjistil. Já jsem si jenom vyjádřil tím cyklostezkám, já si myslím, že pro Lipčice určitě byla teda výborná ta levobřežní varianta, to znamená, že tam šel prostě Lipčice v kamíru, kdyby ta cyklostezka vedla z dolů po vlastně pravým břehu, že do Lipčeže, tak to znamená, že z Lipčiců se na všichni vyhnou. I kdyby byla lávka vlastně tady na Lipčicích, teda na tý náplavce, tak určitě do Lipčeho, teda po Lipčeho, přijeli by na pravý břeh a zase by jeli, jenom by se trošku jako všechny ty naší náplavky, ale vůbec by se to jako nedotklo naší obce. Takže si myslím, že ta relativně ta varianta u nás, protože klávce, myslím si, protože Lipčice je relativně jako mnohem zajímavější. Má to už nějakou jednu velkou, no, má to řeknu problému, ale jeden z těch problémů je, že ta druhá strana nabízí díky skále naprosto omezet, nebudu mluvit o tom, že není povolená, to se musí vyměnit, ale nabízí velice úzký rozsah. Při svým věku, páze, když se to řídím na kole a proti mě je 30 letej kolec, tak teda toho mám plný zuby, já se vyjdu. Eventuálně se spadnu
vystav ty modely, pořadně všechno. Že tam, a nejde tam ani udělat vlastně ta, ta tam by to mělo podle nějakých bezpečnostních limitů nějaký zajištění pádu do vody. Protože myslím, že to nadává několika vezkávě jedna poradší směrně, třeba 4 metry na 6 stráze. Takže tam normálně ani to není dělat přišrokovat, protože ta struktura ty stíle tak pofide, že jo, to by vyžadovalo nějaké prostředky, no, na spevnění toho prostoru. Myslím, že to bych říkali pan Kolesa, ale ten terén, jenom představit, paní Jirásková, dotační, dotační kancelář, když to řeknete, je tam... To není projekční management, který se jako tím, že dokonujeme velké dáty, projekční činnosti, vlastně to se dá, je to na konců lidí, tak je jiné projekty, jak se může vidět nic koordinovat, tak prostě nějak požadavky na jejich proce a ty proce s tím jménem všichni vědí, co jsou definiční normy a pak se to projedává. Takže my jsme tady byli na první rovnice nedávno, tak jsme do toho tam jsme se vystupovali v barém, kterou vyhráte. A ta možnost, jak pan Hochman určitě potvrdí, ty tyto se jsme určitě dali, že budeš mít tu lotu, se to dojí, je velice přísné, kde jak se týká výzvu, kde na výbory, jak se týká udělal nějaký kraj, tedy jestli udělal nějakou zlou o tom,
Teďte se dál, kdo dolní ty budou. Jestli chcete ještě nějaký otázky, co bude. Tak to je záležitý, kde tu vyšla ta fáze jedna, je teda na vás, abyste si prostě se vyjádřili jakýmkoliv způsobem a podpořili tu fázi jedna, stále by se to bylo. Myslím, že by to něco stálo, že by to bylo hodné. A jedná se tedy o pokračování projektu, který začal v roce 2010, s tím, že reálnou podávnou část nepouštíme, když zůstává i další věci, které můžou pozitivně stát. Klíčové to je tuto věc opravit za zastupitelstva a vyjasnit se to a otevřít pouze stačí to, že z nás ano, my zastupitelé doporučujeme, ukládáme, postavíme nějaké usnesení, které určí do toho, aby tento projekt byl zkušen a to bylo by zaslušné fáze. Myslím, že je 12 lidí určitě takový, že by tam mám pošleme tu adresu, zveřejníme tu adresu, je možno si stáhnout zde v tomto termínu. Klíčová je fáze jedna na plavka. Zařídím, že budou ke stažení a nikdo zveřejný adresy. Ke stažení tohle, tam jsou v podstatě vodně, kdo došlo a věc, kdo je zemokrázky, tak to je normální, že to se dá vodit. A budu usilovat do toho, aby v nějakým možným časovým termínu si svolal zastupitelé a vyjádřil souhlas, nesouhlas, nějaký názor na to, jak s tím projektem budeme pracovat, jestli to zařadíme do tohoto zastupitelstva, nebo jak s tím. Nemůžu to tam vůbec vidět, protože to je vždycky klíčová věc, problematická. A na vás bude, až si to budete moci stát, abyste se k tomu nějakým způsobem maximálním prostě hodně vyjádřili a prostě dali nějaký závěr na hodně, aby prostě to bylo hodně soporovat. Přijímat i podmínky veřejnosti, aby jste vyhodně nám řekli,
věc je velikej, ale zase ten nám to přišlo rychle, takže by možná to chtělo, a nevím, aspoň třeba o jeden větší prostor. Plus teda na tom webu si myslím, že by bylo dobrý jednak dát možnost teda zdrátit třeba celý ten balík toho projektu, když 600 mega. Ale možná to skutečně vytáhnout, nevím, asi nejpodstatnější si myslím, že to lidi bude ten výkres tý nový podobě nápadky, protože nevím, jak kdo má internet tady ve Čecích a jestli je ochotný stávat výtka 600 mega. Jo, ale není to, ale třeba někdo chce najít na rozdíl. Všechno lepší z hlediska rozumnosti celého a rychlosti a časového tlaku je potřeba, aby tam byla celková situace, co tam bude, harmonogram, jaký termín, co se dobře chce. Takže bych možná poprosil vás, jestli byste mi nabídli, promysleli to v rámci té vizi, kdy nejpozději jsme, aby jsme tam lidem dali celý další čas. No, můžeme udělat nějaký minimalistický balíček, no. Kde je nákaz na plavky a taková situace, kde byly žlutě vyřečený ty aktivity, to bude nějaký vidí balíček i stažení a pak ten celkový spolu takovou implementaci zdávající než a ten harmonogram bychom se dohodli teda, ale je to potřeba zase do nějaké soustosti. Protože vy jste rozhodne se vlastně, co je to zavěřit. Snažit se, aby rozhodování zastupitelů byla ten jednodušší malý část, ta ostatní hypotetické ne. Což nás určitě teda 14. 10. místí vypodává, kolik potřebujeme na zpracování, že jo? A už to se tam určitě. No, ideální by bylo mít ty dva místy. No, ale určitě nám jako by na zpracování žádosti, že to potřebujeme jako vidím času, ale to je o těch odkladů. Tam to záleží hodně na těch, na kolik stran, na spolupráce, na jestli se ten projekt dobře dělá, tak dále. Takže, když píšte nás teda vysadku, takže září, srpen, takže pak mi dokonce července musí být na tom pozornosti. Ideálním případě byste v červenci, byste si odhlasovali, a v srpnu byste začali jako vypadat dát. Já si myslím, že tak to je v pořádku, to je to všechno, které si to řešení, které
právě umí jak třeba využívat ty prostory mezi kruhama způsobem, který je potom jako uznáte jako za vhodný. To znamená, jakoby jedna z nutných řešení je opravdu příště, třeba v jednom těchto části. Jedno z nutných řešení může být, jak to je můj, jedno z nutných řešení může být, že prostě na té odlohce se vzdělají nějaký přírodní jako na stránky. Nemusí tam být teď, ale důležitý je to vznikla vlastně jako strach, protože je to nejnáročnější, na co dneska je to zprávě a financí. A tyhle ty věci ty se můžou postupně doplňovat. Možná je to skutečně jako nechat to žít. Dát tomu šanci třeba na rok, dva, najít v tom jako to hodně řešení, který by to jako správně jako dělat. No, s ohledem na nás, s ohledem na to, že jsou výsledky, by vlastně lepší řešení. A mě přijde, že by bylo dobré jakoby v rámci toho, té nápadky jako takové zmínit vlastně tu uvažovanou cirkulárku, protože vlastně to doplňuje tu myšlenku, že by bylo. Jako myslíte, že je to dobré, to mám. Ať mám, tak. Já si myslím, že není úplně rád nic kolem terénu, protože ta látka samotná v sobě je proces skutečně na tou dobu třeba tak na dva roky, kdy se podaří získat jako regulární stavní povolení. U té nápadky je výhodou právě to, že řekněme, jsme nedávno zpracili vzhledný řízení, jsme schopni jakoby to případně lehce upravit, to právě v tom rozšíření cesty nebo tu barvou cestu a znovu to projedeme prostě s určitými orgány. Myslím si, že, jako, že jsme nemáme komplikaci, protože už ten projekt znají a už to jsou vlastně tomu jako jednou vyjadřovat. To byl ten důvod, kde jsme to jako podstudili, ale říkáme, že se zabývali těma dalšíma, část má strategických jako těch záměrů, které tady máme. Takže to není jako otázka ne, to je otázka třeba v případě látky, to skutečně musím to projednat jakoby se sousedním obcí, z pobudní dotavy. V případě těch parků, když zase tam máme nějaký partner, tak je to bude dotrovat. Když to nebude ne, to znamená jako otázku, jestli vůbec celkově ten záměr, tak jak je představené, je správný, že má jednu část, druhou část, třetí část. A víme, že ta část jedna je to, která je jako nejsnáš koupitelná, nejdál otažitelná, řeknu, nejsnáš příklad dodává na to, aby jsme vždycky se pokusili získat dotaci, jo, protože to je nejvíc kosmosti města, takže to je to náhled, které skutečně prostává, ale my bychom byli dodali nějaká takže je to třeba o tom, jak musí říct, protože nápadka je hodně na dva, musíme se bavit o těch druhých etapách, jako jsme načasovat třeba i další. Ty může být třeba otázka jako roku přípravy, jako dávat dohromady něco, co třeba bude nejednávání na nově. A nebo některé ty plochy se můžou přivedat velmi rychle, protože třeba jsou jako už stávající plochy starší. Já bych ještě chtěl, jedná se jako typu, když jako úřední, který se snaží
taky, aby vy jste třeba skejtaři poskytli na to, aby jsme to s vám dal kontakty, abyste si vyměnili, co chceme. Já to nežím, já vám nezím, ale něco, co je standardní, aby to bylo všechno. A myslím si, že by to, jak si bylo často věc vládnout, ale já bych v první fázi, ne celkově, vládko určitě, ne, to je straně. Tam nikdy nezvíklo. Jestli chcete dál diskutovat, já tady můžu být, že tam se pak musí být. Jestli to taky můžu být. Předpokládám, že jste si zapsala maximum a ještě se spojíte s tím. A moje požadavky požadavky bude ten, že se vás zeptám, zdali mě můžete co nejkračím lidem pro vám poslat nějaký obrázky, dokumentaci, nezjednodušené pro v první etapě, včetně financí nějakým úvodům, abych já rychle toho umístit na web ke sledení, eventuálně, když to bylo trošku větší, tak dát nějaký odkazy na nějaký několik dů sledení, aby lidé občané měli nějaký prezentaci. Nechci prezentaci, bude to tak vám tak to je to, abych potom, já už samozřejmě, jak to tam bude vysvětřit, nemůžu pracovat, že mám co nabídnout, jo. Tak bych potom chtěl v další fázi jednat s jednotlivými zadnou, zvolat si zastupitele, bavit se o tom, jestli je reálné, jestli je dosažitelné, já bych zastupitelstva. Jestliže ano, pak v první fázi můžeme dát zastupitelstva. Musíme vědět, kolik to bude peněz, kolik to bude zkoušet, jaký peníze budou na počátku projektu potřeba investovat, kterým časovým okamžikem to začne, že to bylo základní zásad. Na to ještě mám otázku, to je registrační žádosti, asi musí být souhlas toho zastupitelstva, že je to předtím, takže to musíme na to, musí se registrační žádosti. To se těch dopadů by musíme. Zajímavá varianta, možná by byla hlavní najmová trasa asfaltová,
rozpočtu. To znamená, že to je rozpočtu, to je svůj, ale je to vždycky vysoutěží. Myslím si, že to je maximální. Thank you.